naše zábavné kousky z tohoto studia. Budeme nahrávat tady na záchodě, doma, venku, od pořádný bránici prostě. No a to teďko necháme. Já jsem Hanka. Já jsem Hanka. A já Hanča. Takže začneme naší první rubrikou s názvem Čár. S naší nejnovější peckou je písnička Dešťová víra. Dešťová víra. Už to nebude Katy Perry, ale Katy... Brent. Brent, ano. Super, tak a ještě... Ano? Něco z Česka. Lucie Bílá zmizí teďko z obrazovek, protože řekla, že někam zmizí, někam, kde ji nikdo nenajde. Pa, pa. To bylo zajímavý, prostě cool a teďko
slovo, mám pro vás připravený program z televize, z programu televize. Televize a prostě co nejžavější budeme uvádět televize. Prima Cool, Nova, Prima, Nova Cinema a tak dále. Prostě takový ty Discovery a ty mi necháme. No a jo, abych to znamenala na Disney Channel. Má kamarádka, co kameramanka má.